kapitola 10, strana 7, cvičení 4. Přečteme si zadání vymaluj řádek E, I, U a sloupce 2, 5, 10. Tak něco u podobného už jsme dělali minulé cvičení. Tak víte co, já vám tady poradím už jenom jeden řádek a jenom jeden sloupec. Ostatní si doděláte sami. Tak nejdříve řádek. Řádek E. Co jsme si to říkali tuhle? Aha, já už vím, že řádek je zleva doprava, takže E. E, E. Tak. Ostatní řádky dodělejte. A sloupec. Na to si vezmu jinou pastelku. Sloupec dvě. Od zhora dolů. Klidně od dola nahoru, ale je to jako tečka v plotě. Rozumíme? Zbytek si dodělejte a držím vám palce.